Zdar, tady Staroida, vítám dalšího videa. Asi jsem tady dal záběr z toho, jak tady brutálně fouká. Spadla mě větev ze stromu málem na auto, tady máte fotku. No a to je jedno, dneska je taková jedna příležitost natočit takový pokec video o veganství a tak, takže to dneska udělám. Začínám tady ještě na parkovišti, ale bude to za jízdy, jak ze starých časů. Tak jo, tak jdem na to. Tak, teď jsem vypnul klimatizaci, abyste věděli, co to je za hůčák a proč si ji nemůžu pouštět, když chci něco natočit, ale bude mě hrozný vedro za chvíli. Tak se na to bude rychlý. Jsem nervózní, protože nemám žádný poznámky, to už je taková zvláštnost. Teďka u mě asi, jak jsem takový pečlivější, nebo nevím, co jsem. A to jenom mám to nějak promyšlený, co chci sdělit. Takže jak napovídá název videa, tak dneska to jsou šestý veganiny. Ten pojem veganiny jsem u Pavla Houtka nebo u koho viděl. Protože jsem si prozíravě do kalendáříku v telefonu zapsal 21. červen. To byl přesně ten den, o kterém jsem mluvil v mém videu Já vegan, tady je náhledovka, je i v popisku, takže pokud jste ho neviděli a zajímá vás, jak se tam mrkněte, nebudu to tady rozebírat. Tak to byl přesně ten den, kdy jsem viděl to video od Gary Jurovského, který mě prostě zkonvertovalo. A tehdy začala naše, moje a ženy, jakoby taková ta cesta úplně za jinou stravou, ne nutně veganskou, to ještě zmíním. Ale prostě byla to taková radikální změna pro mě víc, pro ženu za stolik ne, protože ta už měla hodně nakročeno k tomu. Ale ona to nemá ráda to nějak jako oslavovat a řešit a tak a vůbec a že jsme měli maso potom ještě a tak. Protože, jak to vyplývá i z toho videa Já vegan, a jsem to změnila víckrát, já jakoby oficiálně prostě se nemůžu za vegana považovat, když vidím vždycky na Redditu, jak ty fanatický vegani, jak odsuzují kohokoliv, kdo prostě je, nevím co, Němec, nebo prostě tak, jo, nebo má nějaký cheat day a tohle, tak jako já jim vegansky, jo, to je jasný, ale prostě to tak jako nehrotíme, jsem takový aktivistický, ale dejme tomu jí memet, což jakoby ty pravověrní vegani by jaký neměli smet, protože to taky zneužívání včel, místo toho jim postrkujeme cukr prostě, jako kuřený sirup nějaký, přitom to je pro ně ten med. Já nevím, žena si koupila kožený boty. A i za tu dobu, co jsme jedli, pak jsme přišli na tu makrobiotiku, tak jsme jedli občas i rybu nějakou. A žena, když byla těhotná, tak si jednu dobu mi zase nějaký kysaný mléčný výrobky zkoušela, že měla různý jako chutě, ale pak to zase toho nechala. Jo, takže prostě se nedá říct, že jsem 6 let jakoby tím veganem, ale jakoby jo. A já teď v poslední době právě už to tak nějak jakoby i o sobě i řeknu, jo, třeba lidem. Jo, že prostě, že někdo seš vegan, já řeknu, jo, něco, jo, vlastně jo. Jo, protože prostě, jak popisovat to někomu, že stejně ty lidi nevědí, co to veganství je, což se projevilo teďka při nedávném vlogovém videu jednoho nejmenovaného youtubera, tak. Jo, takže prostě tomu stejně lidi nerozumějí, tak tomu tak říkám, no. Samozřejmě, takže my jsme teda 6 let něco jak vegani, náš starší syn je 4 roky, tak je vlastně vegan, když měl období, že dostával umělý mlíko kravský, že jo, zmodifikovaný. To už je spíš stejně chemie, než teda to mlíko. Takže taky vegan to dítě a je prostě zdravej, teda živej jsem chtěl říct nejdřív, a zdravej. A tak. A to zase připomnělo to jedno trapné video, kde zaznělo, že když byste řekli dětskému doktorovi, že vaše dítě je vegan, tak vás pošle někam, žádný doktor to nikdy neschválí, nebo nějak tak. Tak tomu jen mám poznámku, že je... máme už třetí doktorku dětskou, vlastně, pro toho staršího. A ta první, tady jsem se jí tehdy ptal, to bylo ještě než se narodil, že teda jako nejme to maso nebo něco, já jsem to řekl ještě tak jako mírně, jo, že maso, vegetariáni nebo něco. Tak jako, co si o tom myslí a tak, že jsem mi to chtěl jít dopředu a ona, no to s tím já nesouhlasím, děti prostě musí jít maso je důležitý, tohle, prostě tyhle ty pravěký názory, bych tak já řekl. No, netrigrujte se hned. Ale potom se teda narodil a z začátku, že jo, kojení a pak to umělý mlíko, takže to ona věděla, že to takhle je. A pak začaly jíst ty příkrmy a to se stejně začíná zeleninou. A ona se, pak jsme se o tom už nikdy nebavili, jo. Ona se ptala, jestli papá dobře a my, jo, papá všechno dobře. Pak chtěla, aby jsme mu dávali lepek. Tak to jsme taky spíš odložili a ne, nějak jsme to řekli, že máš kolem roku, tak jak se doporučuje v makrobiotice třeba, nebo Stranelová o tom píše. Prostě nespěchat na to. Stejně se pak ukázalo, že s tím lepkem problémy má, což je genetický, že jo, takže to
takže ono to nakonec stejně dopadlo tak, jak to dopadlo, že se tam v začátku lepek mohl, no, ale pak se to projevilo vytrsnit. A to byla ta první doktorka a my jsme, to bylo v Liberci, pak jsme se odstěhovali, takže ta už to nestihla tak nějak víc třeba řešit. A pak jsme měli teda v Duxech doktorku. A Tito, to je nějaká nová dálnice asi, pěkně to jede. Tito žena taky hnedka říkala, a ta doktorka s tím byla úplně v pohodě. Ta se jenom ptala, jakoby, jak moc to řešíme, na jak do, asi úplně, já nevím, tu P12, prostě docela i věděla, o co jde. A jako byla jsem úplně v pohodě, že prostě kluk vypadá zdravě. Já jsem i jí nabízel, jestli chce udělat mu nějaký krevní testy, aby jako měla jistotu. No ne, to není potřeba, když je zdravý. Jo, prostě byla úplně s ním v pohodě, jo. Takže jako dětský doktoři, to jsem přesně říkal u videa na Lébla, jak říkal, že ty pediatři, že prostě jsou nějak, všichni stejně to berou nebo tak, a přitom jsou pediatři, kteří jsou s tím úplně v pohodě. A teď máme další, protože tam byly nějaký šachy s doktorkama, a pak zase bude jiná, tak to bude moc otestovat už na čtvrtý doktorce, ale i ta třetí, ta je s tím úplně v pohodě. Tak jsme to říkali a ono jo, tak jako dobrý. A to spíš řešila, co, plochý nohy a tyhle ty věci, jo. A to, že něco jí, tak to. Možná to je taky tím, že ona dělá i homeopatii a tak, takže jsou i takový dětský doktoři. Takže prostě, nazdar, všichni, co si myslíte, že děti na tom nemůžou přežít, tak to je prostě kravina. Západní zdravotnická organizace, Světová zdravotnická organizace, o největší autority, prostě tak uznávají veganství jako plnohodnotnou stravu pro všechny věky a nepotřeba to prostě řešit a vědět, jakoby správně řešit ty živiny a takový to, jak o čem mluvil třeba Pepa Jebavý, já jsem jedou, že prostě ty bílkoviny jsou potřeba a si chrostlince dostávají trochu hůř, tak se musí jíst o to víc a tak. A prcko je taky stejně nevíc chutná tufu a tyhle ty bílkovinové věci, takže tak, no. A samozřejmě děti potřebují hodně cukru, jako těch pomalejch a tohle vědět prostě a to samozřejmě víme a o to víc to řešíme. Jo, a to je právě super, že ty vegani a tyhle makrobiotice a tak, tak prostě ti, jak jsou furt takhle vystrašovaný tím svým okolím, že prostě umřou a tohle a tamhle, tak povětšinou mají mnohem větší znalost o té stravě a výživě, než prostě obyčejný lidi, že jo, nebo obyčejný, takový general public, jo. Protože to je klasický vtip veganský, že jakmile řeknete někomu, že jste vegan, tak všichni kolem vás se stanou výživovými poradci, evolučními biology a tak. Jo, takže prostě paradoxně a potom ještě u těch dětí, když už se někdo komitne, já už mám takový korporátní výrazy, agilní, když se někdo komitne, že prostě bude mít veganský děti, tak si to hodně jako rozmyšlí a my jsme to hodně řešili. Jo. Samozřejmě a tím spíš prostě pak scháníte informace, kde to jde. Já jsem viděl takových videí, kde rodiče o tom mluvili o těch svých dětech. Našel jsem video nějaký holky, ta už je mladá ženská, která je vychovaná od mala, že byla veganka, tak to video, jestli ho najdu, jak vám dám taky dolů. Jo, a prostě spoustu informací a spousta důkazů, že i přes generace žijou takhle veganské rodiny a jsou naživu, nemají křivý nohy, nelámou se kosti, paradoxně jsou i třeba zdravější, jsou hubený a tak, což není jako rys veganství, že jste hubený, jo, že bejte, jste vegan, vidět, ale. U toho veganství pro děti jsem ještě zapomněl říct jednu věc, tak to teďka dotáčím, to je docela důležitý. No ono taky jde o to, že já jsem chtěl natočit video, jo, o dětech veganech. Už jsem ho asi třikrát si promýšlel, už jsem měl scénář napsaný kdysi dávno. Ani jednou jsem to nakonec neudělal, tak proč to neříct teď, jo? Já jsem to nedělal, protože prostě jsem to chtěl říct co nejzodpovědněji, protože to je dost zásadní téma. A tak teď už, když už jsem o tom mluvil, tak to zmíním. Častý argument proti těm dětem veganům je, že se ty děti do toho nutějí, že se nemají na vybranou. A to je prostě častý argument a ty lidi toho říkají, tak si myslí, jak je neprůstřelné a přitom je úplně dementní, že jo. Protože to samý platí pro to jedení masa. Ty děti si ani nemůžou vybrat, že to maso jíst nechtějí, jo. A i se často stane u dětí, že třeba jim maso nechutná, že prostě se nějak dozvědějí o těch zvířátkách nebo tak, spontánně. Nebo jim maso prostě nechutná, tlustý a tohle a ty rodiče nutí, aby ho jedli. Mě taky nutili prostě jíst maso a tlustý a tak, že mi to bylo špatně, ale musel jsem. Takže ty děti nemají na výběr ani toho masa. A navíc celá výchova malých dětí je o tom, že do něčeho nutíte, že ty děti nemají na výběr. Dokonce i ty výchovní metody, jako je ta nevýchova nebo tyhle, tak ty jakoby učí to, abyste těm dětem dali iluzi toho, že se rozhodujou, jo? Aby měli pocit, že to mají pod kontrolou. To znamená, že jim dáte třeba vybrat, chceš ke svačině hrušku nebo jabko. Takže ho nutíte vlastně si dát svačinu, ale aspoň mu dáte na výběr si hrušku nebo jabko. Že? Jo, ale jinak prostě ty děti si jsou nucený do všeho, jsou i nucený, kde se narodí, že jo. Jsou nucený, co budou jíst, kdy budou jíst. Jsou nucený, kam budou chodit do školky, jsou nucený, co budou nosit za oblečení. Když to je, já nevím, křesťanská rodina praktikující, tak jsou nucený modlitby říkat, nebo chodit do kostela. A takovýhle věci, což byste taky mohli odmítnout, jo. Jo, nebo lidi dávají fotky svých dětí na internet a taky ty děti o tom nerozhodujou.
přeci jenom to dítě je jakoby majetek těch rodičů, jo. Takže to, že se nemůžou rozhodnout ohledně veganství, tak to je jenom kapka v moři všech těchto těch zákazů a příkazů. Ale víc, ty děti se nemůžou ani rozhodnout o tom mase. Kolikrát to maso je jim podstrčený, strašně brzo, v 7 měsících už se doporučuje dávat maso. Ale stylem, že se musí namixovat a schovat do zeleniny, protože jinak by to dítě to ani neukousalo, protože na to ještě nemá zuby. Ty lidi ani nerespektují základní anatomický nějaký milníky, že prostě to dítě by mělo jíst tyhle tuhý věci, až když má zuby, že jo, třeba. A ne v 7 měsících, kde ještě nemá zuby, jenom s papá kašičky, že jo. Takže tak. Takže pokračujeme ve videu, který už je dávno natočený. Tak to jsem chtěl tak jako zmínit. Pak se možná zmíním k tomu, co je v titulku, maso je OK, nebo tak. To jsem se bavil s někým na základě toho videa, toho nejmenovaného youtubera. Tak jsem si bavil s tím člověkem na Facebooku a... Nebo to bylo s Davem, tohle myslím zrovna, tak to je můj člověk, to není nic. Že jsem tam napsal, že maso je za mě v pohodě, jako. No. A tak on se dělal, to jsi první vegan, já jsem vegan, no nevím. Který jako maso, že je v pohodě, ale to jsou přesně... To jsou přesně jakoby ty takový pomylený představy, že vegani jsou všichni stejný a tohle a povrchní a stejně proto tom lidi vědějí. Že to není o tom zákaz jedení živočišných věcí, ale definice veganství je minimalizace prostě utrpení zvířat a zneužívání na nejvyšší možnou míru, která je nám dostupná. Jo. Takže vegan klidně jí maso sníst může, když prostě nemá jinou šanci třeba někdy v apokalypse nebo tak. Jo. Takže prostě vždycky jsem já ten důležitější nakonec. Jo. A jo, s tím masem. A já to mám tak, že prostě, jakmile jsou třeba lidi kolem mě, který řeší stravu, měl jsem v bývalý práci kolegu, který to takhle měl, protože do toho stejně hodně pak hubnul, takže jsem dal na výpočtář se z něj stal. To říkám těm, co dělají tu výživu, že si počítají ty kalorie přesně kolika tak a výdej a příjem a tak, výpočtáři. A ten teďka jí stylem, že jí prostě strašně pestře, takový to, jak se říká, pestrá strava, a proto lidi to vůbec nedělají, že jo, všichni brambory furt a maso, že jo, a nic jiného se nejí. A zelenina taky, jako jo, tak kdo ví, ale on prostě jedl jáhly, pohanku, všechny tyhle věci, já nevím, dělal si domácí šunku, jo, maso, nekupoval si vůbec žádný uzeniny, sladký vůbec jako nevalili doma s dětma a takovýhle věci, jo, že fakt jakoby jedli tohle a proti němu jsem já nikdy nic neměl, jo, a to jsme, on se jako dělal srandu z veganství a tak, ale já jsem proti němu nic moc nemohl říct, protože on prostě fakt věděl, co dělá, jo. A je to tyhle věci a ty mléční věci taky tolik nejedli. Takže jakoby v pohodě. A já prostě považuji za takovou normální zdravou stravu, konvenční takovou, jakoby, která je normální z hlediska nějakého společenského a tak, jo. Že prostě je to v pohodě a budete na tom zdraví, je právě klidně strava s tím masem, jo. Prostě maso je hlavně eticky špatný. Prostě, že se kvůli tomu zabijí ty zvířata a ne nutně. A environmentálně, ale zdravotně je maso zrovna relativně v pohodě. Lidi nejsou masožravci, co jsme spíš ty všežravci a plodožravci, se říká. Ale to maso dokážeme strávit a dostat z něj ty věci, co z něj dostaneme, jo. Ale problém s masem je, že se prostě těžko tráví. Jo. Je to vysilující pro to tělo. To maso potřebuje, protože to je ta svalovina, tak potřebuje v tom žaludku a tak musí být mnohem kyselější prostředí. Takže to zase zatěžuje ten organismus. A to maso se tráví dlouho, i několik dní vám to pak leží ve střevech a tam to jako hníje vlastně a tak. A problém s masem v dnešní době je, že se jí prostě furt, že máte každý den maso vlastně. A někdy víckrát ráno chleba s šunkou večer a přes den prostě maso. A jí se strašně moc a to tělo to nestíhá trávit, takže podle mě, když někdo jí třeba maso, mám teďka taky kolegu v práci, který to postupně propracovává k vegetariánství, říkal, že zjistil, že mu to strašně vyhovuje na tělo a že sportuje, běhá a tak, že to prostě zkusil a on nechce přestat kvůli tomuhle, jo, neřeší etiku a tak, řeší to zdravotní. A ten jí třeba maso 2x za týden a to je přesně takový to, a takový to, jak se říká rybu a brutu a tyhle ty věci. Takže zdravotně takhle, z tohohle pohledu, je maso prostě v pohodě. To mě mnohem víc vadí, mlíko, to úplně zásadně, jo, mlíko je špatný i zdravotně a, no zdravotně, dobře, ne zase tak špatný, ale eticky taky a tak. Jo, ale prostě mlíko se těžko tráví taky a hodně lidí je na to prostě alergický, nebo má ty intoleranci. Pak se teda říká, že ten náš indoevropská rasa, že má nějakou genetickou poruchu, že to mléko dokáže trávit, no, tak to máme kliku teda, no. Jo, ale prostě mlíko já považuji za mnohem větší jako zlo. To jsou takový 3 bílý zlá mlíko,
cukr a bílá mouka. A to mě vadí mnohem víc, jo. To lidi ať klidně jedí maso, ale nejedí mlíko, to si myslím, že jo. A pak vajíčka, ty jsou taky vlastně jako v pohodě, to je prostě ta čistá bílkovina, akorát to je cholesterol zbytečný. No, když byste jedli pak hodně. Ale jako v pohodě, no, pak zase tam se je ten etický rozměr. Takže já říkám, že maso je v pohodě z tohohle hlediska. Ale samozřejmě úplně špatně na té etické a environmentální rovině. No. A jakož to teda je něco jak vegan, tak já řeším všechny tyhle věci. No, proto to maso nej. A maso je důležité ještě k tomhle říct, že to maso prostě je takhle problematický kvůli tomu, že my ho nemusíme jíst, nepotřebujeme ho jíst. Všechno, co v tom mase je, snad kromě té B12, která stejně do toho masa se dostává tak, že tím krávám se dává krmiva. Že B12 vzniká v lidských organismech i člověk se vytváří, ale to vzniká to na konci tlustého střeva. A pak to vyjde ven, že jo, když jde to prostě na záchod. Že? A to samý u těch zvířat. A je to pak v těch výkalech a prostě v půdě a ve špíně a tak. A takhle se to dostávalo do toho trávicího traktu, do organismu jak lidí, tak i hospodářských zvířat. A dneska i ty zvířata žijou v tak sterilních podmínkách, že prostě se musí jim ta B12 doplňovat. Takže potom to ty, co když jíte maso, tak máte vlastně ty pilule, to, co my jíme teda přímo, tak vy je máte takhle. Ale v tom mase není nic zázračného navíc prostě, to je prostě čistá biochemie. Tam není nic navíc, co prostě v těch rostlinách není, to maso není potřeba jíst. Takže prostě můžete se pak považovat, nebo můžete pak k tomu přistoupit eticky, environmentálně a to maso úplně vynechat, jo. Já to veganství fakt vnímám jakoby, jak jsem říkal, že potom je taková ta konvenční, ta dobrá strava, zdravá je ta, že tam klidně trochu masa je, tak bez toho masa a bez těch úplně živočišných výrobků, to je jakoby krok navíc. Směrem jakoby trošku vykročení z té jakoby rovnováhy k nějakému aktivismu nebo k nějaký snaze jakoby něco víc dosáhnout. I proto jsem vlastně v tom nějakým způsobem aktivnější, aktivistický, to fouká jak blázen. Snadně slyšíte, ale já křičím. Proto jsem v tomhle směru takový jako aktivističtější, protože to je takový závazek, jo? To takhle jakoby vnímám. A je to prostě potřeba, protože zvířata se prostě trpí kvůli tomu. Zbytečně nemusíme to maso vůbec jíst. A to je přesně, zase, to jsem totiž taky chtěl říct ještě. To je to jedno video, nejmenované blbé. Co má někdo to práskne, no to je jedno. Že prostě ty živočišní bílkoviny, jo. Že tam padlo, že když si dáte do Google prostě živočišné rostlinné bílkoviny, tak vám tam vyjde, jaký v tom je jakoby rozdíl. Ale musíte ty správný zdroje samozřejmě hledat, protože samozřejmě ty veganské zdroje jsou špatný, jo. Ale radši si to, pokud si myslíte, že ty živočišní bílkoviny jsou lepší než ty rostlinné, tak to radši negooglete, abyste nebyli nepříjemně překvapení. Protože prostě to je reálnej prostě fakt o těch aminokyselinách, že tam jsou teda všechny a jinde nejsou. Pak je taky fakt, že třeba červený maso je daný na seznam těch karcinogenů spolu s tabákem. Jo. Takže tak, jo. Tam rostliny, tak ten tabák tam je, no, ale jinak tam rostliny nejsou. Takže to je tohle, no. A to jsem možná ještě chtěl zmínit jednu věc, tak to zmíním. Že ještě jakoby kolem toho mají ty masovědní tendenci říkat, že to je jakoby o, tohle je můj názor, tohle je váš názor a na všechno se dá najít. Ten můj názor si můžu podpořit studiema a tady jsou tyhle ty studie. A že prostě studie jsou na každou stranu a nedá se najít pravda, ale to je prostě, to je zase kec. Jo. To je prostě výplod té dnešní doby, kde se prostě pomoc té postpravdy, kdy prostě fake news a dezinformace a tak udělali v tom takový guláš a i ty dezinformace ze strany oficiálních médií. Který taky pak zjistilo se, že nekecají v něčem a tak. Že už se nedá ničemu věřit. A všechno je vlastně pravda. Jo, ale to veganství fakty, jako ty seriózní studie, a to jsou na to prostě diskuzní pořady. Já jsem chtěl něco nalinkovat, nějaký video. Jo, s tím kulturistou, tak to ještě další věc. To jsem měl nějaký diskuzní pořady na Plant-Based News, kde prostě se hádají doktoři mezi sebou. A prostě ty veganský doktoři, ty jsou prostě úplně neporazitelní v tom, protože zase, oni jsou v defenzivě, musí se víc snažit, takže oni mají fakt všechno podložený prostě zásadníma studiema. A naopak vyvracejí ty prostě dementní studie těch, jakoby, těch, co jsou lobovaný prostě tím masným průmyslem a tak, to je vždycky sranda, jak tam ukazujou prostě, kdo sponzoroval tu studii, že jo, že to vždycky byl nějaký svaz masného průmyslu a tak. Takže ona jako bacha na to zase, jestli si myslíte, že ty studie jsou na obě strany, tak se do toho puste, zkuste si to najít a zaměřte se na to, jestli jste čtenáři studií. A zaměřte se na to, o čem ty studie jsou a co teda opravdu říkají. Protože tady to není jako, že každý má nějakou pravdu a ten druhý ne.
To jsou prostě reální argumenty a tak. A pokud někdo v jednom videu řekne, že napište mi argumenty a já v dalším videu je buď přijmu, nebo je vyvrátím, nebo tak, a pak v dalším videu se z toho vykecá, že vlastně to by bylo jen takový jako, že každý má tu svoji pravdu a do toho se mi nechce zacházet. To je prostě defenzivě zas ten masový potom. A poslední ještě, co jsem řešil, taky právě v návaznosti na tuto ty aférky různý aktuální, že teda ty sportovci a ty kulturisti a veganský a tak. Že teda je známý tak, že jsou sportovci i kulturisti, který prostě jedou jen na rostlinní stravě. Jo. A dozvala jsem informace o nějakým Frank Madera, nebo jak se jmenuje, který jakoby propaguje veganství. Ale prej v zákulisí tajně říká, nebo říká, že prostě v zákulisí si občas prostě, že cheatuje, že prostě musí jíst to maso, protože zjistil, že to veganství je prostě špatný pro něj. Nebo že to nefunguje, že to je prostě výmysl, tak musí tajně jíst prostě maso a tak, aby teda mohl být na té svý úrovni. A že to neradí ani lidem a tak. To je možný, jo, o tom za stolik nevím, ale prostě je spousta dalších sportovců, a prostě atletů a fighterů, jo, vegan.fighter.com třeba stránky, který prostě jedou tak na ty čistý rostlinní stravě a není to žádný jako lobby nějakých veganských společností, tedy to je právě rys těch veganů, že jsou prostě fakt jakoby osobně do toho komitlí, když už si říkají vegani a ne že mají plant-based dietu, tak prostě to je fakt dost upřímný, jo, bývat. Takže na to si dejte pozor, když pak s někým se budete hádat, protože on má jakoby morální převahu v tu chvíli, jo, protože fakt mu o to jde. A právě na Plant-Based News byl super rozhovor s kulturistou, co dělá kulturistiku, vegan je. A ten má právě za cíl být první vegan na Mr. Olympia, že jo, jak je ta největší veganská, teda ta kulturistická soutěž, kde samozřejmě nepočítá s tím, že by vyhrál, jo, protože na to, abyste vyhráli, musíte mít spoustu dalších věcí, než jenom tu dedication. Takže tam chce být první, jo, a je, i figuruje vlastně v dokumentu, který teďka se připravuje, nebo nějak bude, Game Changers. A to je právě dokument o veganských sportovcích. A ten vypadá hodně zajímavě, že bude. Takže vám dám link na ten trailer, možná do popisku. No, anebo ho pustím tady za tímhle videem ještě, no. Nepustím, to bych musel stahovat. Link dám do popisku. A i ten rozhovor s tímhletím, tak si na to mrkněte. A jestli si myslíte, že prostě kulturisti nemůžou být vegani, tak si to myslete. Jo, ale ten trend se prostě otáčí. A úplně se vždycky usmívám, když prostě si pak čtu ty zprávy, jak prostě v Americe prostě musí vylejovat mlíko, protože klesá poptávka, jo, firmy, co vyrábějí prostě kožený věci, tak prostě přicházejí o kšefty, že to lidi přestávají kupovat, jo, teď se vyvíjejí ty náhražky masa, ty Impossible burgery a tyhle věci, které prostě chutnají úplně stejně jako masový burger, že to nepoznáš, jo, že už prostě není potřeba jíst to maso, to je taky výtka, proč vegani napodobujou ty jídla, jako proč mají párky a salámy a hamburgery a proč dělají chicken wings veganský. Jo, když se toho masa tak štítí, tak proč to napodobujou? Jo. A to přesně dobře říkal James Aspin, nebo jak se jmenuje, jeden aktivista, že my jsme nepřestali jíst to maso kvůli tomu, že by nám nechutnalo. Ale my jsme přestali jíst maso kvůli těm zvířatům a kvůli tomu, že to je zbytečný a i zátěž pro naše tělo a tak. Jo. To je jedna věc. A druhá věc je, že prostě to je nástroj, jak podvratně prostě skonvertovat ty masojedy, nebo minimálně jim ukázat, že ta alternativa je, že se jim nabídne ta stejná alternativa toho, co jsou zvyklí, tak veganský, protože to je jedna z častých výtek, že když teda jste vegani, tak jíte zrní, trávu a tyhle věci. A přitom ne, přitom můžete jíst úplně stejné věci. A v Americe tohle vždycky vidím, toho Jimson, on je Australan, ale zjí po Americe, že to má jako vždycky velký argument, že prostě, jo, přidej se, máme vegan cheese, máme veganskou mozzarellu, máme veganský chicken wings, máme jerky veganský, všechno je veganský, jo. Rostlinný a bez té etické zátěže a tak. Tak to jsem se dopracoval hodně daleko, už je 21 minut, tady mám. No, to jsem měl skoro od začátku. Takže to, jo, tříčko, ještě musím natočit, to mám nějaký speciální přichystaní, no tady. Takže tak, to je tenhle pokec. Asi to je všechno, co jsem chtěl říct. Takže pokud se vám to líbilo, pojďte like. Podívejte se do toho popisku na všechny ty videa. Stojí za to. Pokud chcete vidět víc o tom mým, tak je tam to první, to já vegan. Pokud jste to neviděli. A ten like jsem říkal, ať dáte, tak dejte ho znova, když tak. No ne znova, to on se zruší pak. No. A komentáře mi pište taky a nevím, jako, pojďme se nehádat o tom veganství, jo, nebo jako, jestli chcete, tak můžete, no, ale
Já nevím. Uvidíme, zase to nechci nějak cenzurovat dopředu a tak. Takže jo, to by bylo všechno. Díky za dokoukání. A uvidíme se u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Takže tak. Tak se mějte a jdem na to outro. Čau. No, potřeboval bych víc světla, ale to je jedno, takže v dnešním outro vám ukážu. A myslím to stínou rychle. Jak se tvoří náhledovky občas, jo. Někdy jsem se fotil jako zvlášť, někdy ne, ale... Takže to jdem zkusit. Takže takhle. Tak jo.